za mnou auto jede. Jsi to sám. Aaaa! Je to fullka, down. Ty vole, jsi v základu. Crack. Down. Já jsem cheater. Cheater jsem, joj. Haha. Ty vole. Ty vole, to je jaký pepík. Ne, kurva, ne, zachraň mě! Peťa kučeru, kámo. Počkej, to jsou týpce. Ty kokos. To znělo jak u Indyho, kámo. Borec tam až rozstřískal něco, ty kokot. Na těch hajzlech. Na ně počkat někde? Můžeme, no. Třeba bacha, ať tady nedostaneme ještě zádami. Ty piču. Ty vole, no, jako Boris má třeba 5000 ping, kámo, si myslím. Help me! No píči! No mé, zatáh ručku, ty vole, na té helině. Magor. What? He, a cože? Nevidíte ho na... Myslím, že je úplně zbytečný mít dvoje stejné boty. Aha, ale mať, daj mi ten mikrofon. Daj mi ten mikrofon. Hej, je zbytočné mať dvoje boty, ale mať 18 kusov podložky pod myš je absolutně v poriadku. Podotýkám, 18 kusov podložek je absolutně v poriadku, ale to, že já chcem dvoje boty, jedny praktické, jedny na opätku, obidve prechodné, to nie. To ani za boha. Ale mať ešte ďalších 24 kusov myší, ktoré sú úplne totožné, to je tiež v poriadku. Nice. No, jo, jo, přesně, no, já to nechám pak zase. Počkej. Ty jsi se zabl. Jsi šíra, kámo. OK, kámo. To co se dal tomu typku, jak padal dolů. Jsem v nemocnici, pozdravíš mě. Čau, kámo, za chvilku půjdu asi za tebou, brácho. Ty ty vole, tak to je v píči. Tak to tam jdeme asi skočit, ne? Asi kolik byly tam tři? Aha, počkej. On je nikoho nevidíme, hej. Good job. Napravo na shop. Ovoce prostě, vole, zítra byli v novinách, já můžu zkůřel na smrad ovoce. Já tam nevím. Já to mrťám, jeden no, kill, dva, vlastně, jeden jsem ukradl, ty vole. Mám docela chuť to vylézt, že úplně nahoru na tento, a počkej, oni jsou tu dole, kámo. No way, kde? Mám je oba. Další tým, pode mnou. Mám ho, myslím si, že tady už je to bude asi všechno. Jo, koukám na to. Vidím. Down jeden. Vidím. Down. Vibe. To je, počkej, to je tisíc, můj tisíci, 1500 pěti Steven. Ano, nevím, jak to mám sklonit, aby to bylo správně, ale je to tam. 1500 Steven. Ano, to je ono. GG, mrtky. Don't they know? Šeren to nám. Šeren, dva. Aha. Lepšou drože. Cheating. Cheating. Co? Já se jdu podívat, jestli nehodil něco na místečku a na místečku nic, no. Tak jsem to šel obejít a... Oh, 536 metrů? What the fuck? Vaj, u mě jeden. Bach, vlastně. Jo, GG, mate. No.
What the fuck, co to bylo za flik, ty mrtko? Máš reportér. Dobrý, já mám tumory. Mám to, okay.